Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem doktorka Kevasová. Dneska vás budu prohlížet. Je to s vámi takhle v pořádku. Skvělé. Zeptám se vás první na pár otázek. Rodinná anamnéza, zdravotní historie, medikamenty a tak dál. Jako první, jestli vás můžu poprosit o doklad totožnosti. Děkuju. Skvělý. Takže jenom se opíšu vaše jméno. Perfektní, datum narození se koukneme. To tady je taky. Perfektní. Takže zeptám se, máte nějaké zdravotní problémy, co vás sem dneska přivádí? Dobře. Bolest hlavy. Jak dlouho už vlastně ta bolest té hlavy trvá? Dobře. Takže nárazově, ale asi 2 měsíce. Ještě se zeptám, v jaké tak zhruba oblasti vás to bolí? Tady takhle spíš na vrchu, nebo tady takhle ze zadu, nebo ze strany v spánkové oblasti. Dobře. Takže tady takhle nad očima. A je to spíš nad pravým nebo nad levým okem. Perfektní. Zeptám se, tady vracím zpátky, doklad totožnosti. Díky. Zeptám se, rodinná anamnéza, nějaké problémy v rodině, nějaké dědičné choroby, cukrovka. Dobře. Nějaké třeba i mentální problémy, deprese, úzkosti. A ze které strany? Dobře. Nějaká rakovina v rodině? Dobře, skvělý. To je jedině dobře. A co se týče vaší výšky, víte zhruba, kolik teď měříte? Ne, nevadí. Tak já se vás rovnou změřím, jo? Jste takhle vezmu jenom svůj metr. Tak. To je ale výška, panečku. Tak. Jste docela čaun teda. Takže to máme. Počkejte, radši ještě jednou. To je nějakých 184 cm. Odpovídalo by to trošku výš od minule. A vlastně, kdy jste se nechali naposled měřit? O to asi tak máme nějak tak všichni. No tak aspoň víte, na čem jste. Takže to bylo 184 cm. Co se týče váhy, nemusí být úplně
přesná na dekagram, ale tak orientačně, v jaké váze se zhruba pohybujete. Dobře, skvěle. Takže já teďka na vás začnu šahat na váš obličej a kdyby bylo cokoliv nepříjemný, kdyby něco bolelo, určitě se ozvěte. Je to důležité vědět, takže jo, perfektní. A odložím si své zápisky a vrhneme se na to. Ještě si teda vezmu své rukavičky, ne, že bych se vás štítila, ale aby jsme nepřenášeli bakterie. Tak. Rukavičky jsou nový, sterilní. Co se týče té bolesti hlavy, bývají pak třeba někdy i závratě. Ne. Dobře. Takže já se vám budeme kouknout tady takhle na čelo. Tak. Tady v této oblasti nic nebolí. Ne. Teď vám budu šát nad to oko, tady takhle na to obočí. Tak kdyby vás to bolelo, až vám to tam budu mačkat. Až vám to tam budu mačkat, tak mi dejte vědět. Je to dobrý? Je to v pořádku? Dobrý, skvělý. Teďka ještě tady takhle pod očima cítíte občas nějaký tlak v těch očích, jak kdyby tam byl konstantní tlak. Ne, dobře. Tak to ještě tady takhle zmačkneme. Teďka ještě promačkáme vlastně tady takhle, převěst ze strany, promačkám i tady takhle ze spodu, uzliny a tak. Takže ze strany takhle, první takhle napravo. Opět, kdyby něco bolelo, tak prostě jenom řekněte, jo. Jo, tak to vypadá, že akorát máte trošku přemožený svaly vlastně na jedné straně čelisti a to je v celku normální, že vždycky preferujeme žvíkat na jedné nebo na druhé straně. Ale určitě je lepší si na to dávat nějakým určitým způsobem pozor a když tak žvíkat i na druhou stranu. Určitě, co já bych doporučila v tomhle případě, je dojít si na obličejovou masáž nebo si to uvolnit vlastně sám tím, že se budete mačkat tlakové body. Takhle. Jo, pak když si na to čelo vlastně šáhnete,
si tam přiložte ruku, tak vlastně ucítíte, že je tam taková boule, která tam jakoby přeskakuje, tak to je ten přemožený sval, který vlastně vy se budete snažit uvolnit. Po případě profesionál a ten to pozná sám, takže tak jo. Já mám tady teda takhle ten bod zmačknu a uvidíme. Třeba se nám to podaří uvolnit už tady. Ale stejně to není dlouhodobý řešení. Jo. Chce to fakt dávat si na tyhle věci pozor a být si toho nějakým způsobem vědomí. Perfektní. Perfektní. Ještě se kouknu na symetrii vašeho obličeje. Koukněme se na oči. Ty vypadají, že jsou docela symetrický. Co se týče nosu, ten je úplně normálně veliký, na obě dvě strany relativně stejně široký, žádnou odchylku. Žádnou odchylku tam vlastně nevidím. Nevybočuji nějak do stran. Skvěle. Dobře, na co se podíváme dál, jsou rty. Horní ret je trošku užší než spodní, ale to vůbec ničemu nevadí. To je jenom poznámka, povšimnutí. A co se týče čelisti, relativně v pořádku, až co jsem říkala, tak tady ta vlastně strana obličeje vypadá v podstatě jakoby širší, silnější, větší svaly. Tak jo, skvělý. Nějaké problémy, co se týče, vzhledem k tomu, že to bolest je vlastně v oblasti očí, tak rovnou zkontrolujeme oči. A nějaká bolest očí, suchost, škrábavost, pálení. Dobře. Si tady vezmu takhle světlo a budu vám svítit do očí. A budu vlastně se dívat na konstrikci a dilataci vašich panenek. Teďka se spánkové oblasti. Perfektní. Dobře. Perfektní.
Teďka si uděláme, zahrajeme takovou hru a v podstatě budete držet hlavu rovně a sledovat světlo a směr, kam ho povedu, dobře? Takže můžeme na to? Skvělé. Takže hlava rovně a nehýbat, prosím. Jenom sledovat očima takhle. Perfektní. Tak ještě jednou. Perfektní. Co se týče ty bolesti hlavy, vy jste vlastně zmiňoval, že je to náhodný. Nezměnil jste třeba parfém, nebo šampon, nebo deodorant, nebo cokoliv, co by mohlo mít nějakou jinou vůni. Dobře. Já se teda teďka rovnou dovolím vyzkoušet váš čuch. Mám tady speciální směs, která obsahuje všechny vůně světa. Přičemž, jak když ji potom použiju, tak vidíme, jestli to ve vás vyvolá nějakou reakci, nebo ne. Máme tady takhle parfém. Mně je vlastně udělaný přímo na míru do mojí ordinace. Tak si jenom protřebujeme to, ať se všechny ty vůně světa pořádně promíchají. Nevím, jestli mohlo stačit. Já to teďka stříknu do vzduchu. Teďka počkáte, já to tady rozpráším. Můžete se zhluboka nadechnout. Hluboký nádech. A výdech. A výdech. Hluboký nádech. A výdech. Tak, nějaká změna? Dobře. Skvěle. Perfektní. Teďka zkusíme senzorický test. Vlastně test toho, jakou máte citlivost kůže, jestli všechno funguje v pořádku, jestli když se vás dotknu, tak to vlastně cítíte všude, kde to cítit máte, dobře? Perfektní.
bylo v pořádku. Ještě tady takhle ze spoda. Skvěle. Vezmu si teďka obě své světla a zkusíme se vlastně test vašeho zorného pole. Přičemž já mám 2 světla, obě 2 budu dostávat do vašeho zorného pole ve stejné chvíli a až uvidíte, tak mi řeknete, dobře? Perfektní. Tak pojďme na to. Perfektní. Skvěle. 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 Dobře. Ano. Ano. Perfektní. Tak. Jo. Jo. Dřív to vrchní, že? Ano. Perfektní. Díky. Zakrajeme si jedno oko. Skvěle. Druhé. Zdá se mi, že máte trošku opožděnou reakci, teda ne na tom oku, ale na tom druhém. Tak. Znovu mám tady takovouhle tyčinku, která má v sobě esenci. A když zase vám to bude vyvolávat nějakou nepříjemnou reakci, tak mi řekněte. Já to budu takhle z dálky stříkat na obličej. Skvěle. Teďka si vezmu takovou svoji pomůcku, kterou budeme měřit velikost vaší duhovky. To je moc velké. Co toto? Co toto? Tak začneme od nejmenší velikosti. To je moc malý. Co toto? Tohle to vypadá, že by mohlo být ono. Skvělé. Skvělé, skvělé.
když se kouknete tamhle do dálky, vidíte ostře? A když dám prst sám, koukněte se mi na něj. Vidíte ho ostře? A víc ostře než v té dálce. Dobře. Koukáte hodně do počítače, do telefonu, čtete. Dobře. Já už asi tuším, kdy by mohl být problém. A vlastně jde o to, že byste potřeboval brýle. Tak vlastně jednoduchý to je. Jo. Já teďka schválně zkusím ještě jeden test. Jestli vlastně můžete zase koukat rovně, dívat se přímo na mě. Já budu pohybovat svými prsty a až je uvidíte, tak řeknete stop nebo teď. Nechám na vás. Dobře. Tak jdeme na to. Perfektní. Stop. Ano, stop. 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 Stop, ano. Perfektní. No, ono to ve skutečnosti tak perfektní není, jo. Vy tu reakci v podstatě máte takovou opožděnou. Jo, vlastně už byste to měli vidět v téhle fázi a vy to vždycky stopnete vlastně až tady, jo. Takže tady máme taky určitý problém. Ale to nevadí. Vlastně všechno se vyřeší potom těmi brýlemi. Periferní vidění teda ne, ale vidění do té dálky, ostrost, všechno. Perfektní. Dobře. Tak já vám předepíšu recept. Já vám předepíšu recept na ty brýle. Pošlu vás k očařovi. A uvidíte, co tam spolu vymyslíte. Když budete do optiky tady k nám dolů, tak dostanete 20% slevu. Tady vlastně máme domluvený jako klinika s nima dole, ano. Jsou tam nějaký hezký, stylový, levný zároveň. Není to Gucci, Fendi nebo tak, ale je to finančně dostupný. Perfektní. Tak jo. Tady takhle máte ten recept, jo. Tady takhle. Ano, můžete si ho vzít. Skvěle. Tak se ho vemte a díky za to, že jste se stavil. Možná zase někdy.